chtěl videa se Zuzkou, že by... Čuchni, ukážu celý zadek. Ukážu celý muslim, jak mám sexy zadek. Čuchni, jak mám sexy zadek. Čuchni. Nebo vylež to pití, Zuzko. A to bude problém, počkejte. Ale přilákalo. Nepřilákalo na to pití, je hnusný, podle mě. Já minerálky nepiju. Potom budu mít kameny. Stejně jsem přilákala. Potom budu mít kameny v břiše, když jí budu pít furt. Aspoň myslím. Pizza party! Já mám fakt sexy zadek. Au! A už to nech, Brian. Já jsem James! Brian. James! A nejdi si mě, Brian. Velký, potichu trochu, jo. Nejdi si mě, Brian. Já mám fakt sexy zadek. Nejdi si mě, Brian. Já jsem James. Teda James, najdi si mě. No tak si najdi mě. Já se nelekla. Já se nelekla. Čum, ten můj sexy zadek. Ukážu celý svůj sexy zadek celému světu. A už neukážeš, tady ho ukážeš. Tam. Ohodnoťte Jamesův zadek. Brianu. Jamesův. Brianu. Jamesův. Jo. Budeme trpošku natáčet. OK. Tak jen. Trpošku s telefonem vůbec nelez. No tak OK. Jdem na trampu. Nebo na něj dupneš a je to. Já ho budu držet, ten mobil. A máme tu vruby. Čo zde vruby? Vruby tu máme.